Všetko my máme pripravené v štúdiu, takže ukážka agility a Beatka podobná. Tak toto je šajka a ukážem vám niečo z agility. Paď, drž. Super, pusť. Paď. Pára, drž. Super. Poďeš. Cik, cik, cik. Super, slalom, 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 slalom. Super, cik, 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 cik. Paráda, super. Výborně, super, pojď. Ausen. Výborně, drž. Šmíka se. Ausen. Paráda, super, šikinka. Výborně, pusť. Pojď k nohe. A cik, cik. Slalom, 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 výborně drží, paráda, perfektné, to je radosti. Výborně, pozdě, k nohe, výborně, perfektně, tak pojď, už toč, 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 paráda, výborně, super, pojď k nohe, stačí, sedni, sedni, zostaň, jsi konec. Výborně, drž, tá je šikovná.